Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, takže mám sekanou. Dneska je. Ani nevím, co je vlastně dneska za den, mám to napsané v počítači. Takže, co se týče dneška, tak... Jo. Co se týče dneska, tak jsem na tom tak, že jsem hrál dneska Minecraft. Pak jsem hrál chvíli War Thunder, pak Vodko. No a teďka jsem nahrával videa na YouTube. Takže nebojte se, o videjka nepřijdete. Už nahrávám na další týden, takže na 20. až 24. už je něco nahrané. Akorát ten War Thunder budu muset ještě upravit, protože jsem tam párkrát úplně zbytečně umřel a to tam rozhodně nechci dávat. Co se týče, tak teďka jsem se díval na House. Vlastně zkoukávám 8. sérii na Netflix. No a vlastně jsem neměl mezi tím, co dělat, tak jsem si tady lepil odpadkové koše, teda popelnice na třídivý odpad. Abych to řekl takhle. Já zkouším třídit, ale prostě mi to nejde. Já doma netřídím. No, řekl jsem to. Prostě doma netřídím, mě to nebaví třídit. Jako na jednu stranu by se to mělo třídit, ale zase, jak mě říkal můj známý, co pracuje v třídičce, tak on říkal, že stejně se všechno háhá, že prakticky na jednu hromadu a pak oni to tam třídí mezi sebou. Takže ten mě přímo říkal, že jako osobně nemusím, ale můžu. Tak jsem to zkusil. Deset dní jsem třídil plast, papír a zbytek. Ze skla jsem měl akorát jednu věc a co se týče toho, že jsem přestal pít sladké vody a piju jenom syrupy, tak plastu už tolik nemám. A co se týče toho papíru, co jsem vyjazoval, tak to byly staré vlastně papíry ze složek a pak složky do plastu, takže... Když se to tak vezme, tak jsem to... vydržel 8 dní. Ale i 8 dní se cení přece. Co se týče chuti sekané, tak sekaná je tak moje osobné jídlo, co si občas dám. Osobně jsem ji teda ještě nedělal, mám v plánu ji udělat, přímo ji uvařit, abyste mě pak mohli říct, smažák, řízek už mám za sebou, ty byly výborné, dělal jsem buchtu, vaječina, moje oblíbené jídlo. A lívance jsem dělal všechno. Takže uvidíme. Klidně napište komentář. Jaké jídlo byste chtěli, aby udělal. Jako nebudu dělat nic drahého. Gordon Blue by určitě jako začátečník nezvládl. Ale jinak jako... Když je hlad, tak si člověk umí udělat podle internetového receptu úplně všechno. Teda když na to má suroviny. No a pak hlavně na to musí mít peníze. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa. Zase někdy příště, ahojte.